Zápas mimořádný pro mě, spoustu střel, občas jak na střelnici, ale k bodům to nevedlo, což mě mrzí samozřejmě víc. No. Je to škoda po tom prvním poločase, co jsme přežili a ještě jsme si v kabině říkali, že kdybychom to právě ještě trošku prodloužili ten čas, kdy to bude 0-0, tak třeba i Slavia může znervoznět a my tam můžeme třeba jednou utéct, ale že to bude obrovský těžký zápas s obrovský kvalitním soupeřem, to jsme věděli a taky to podle toho tak vypadalo. To si teďka momentálně úplně nevzpomenu, možná někdy na Spartě, chvilku po tom, co jsme postoupili, ale nespomenu si teďka, že by to bylo až tolik práce prostě při jednom zápase, to ne. Samozřejmě tady při takovém množství střel a ještě když prostě vám to zrovna ten den lepí, tak se chytá hrozně dobře. Jo, bylo by to zase jinak, kdyby jsme z prvních dvou střel dostali dva góly a prostě pak se do toho horku těžko dostáváte. Jo, ten zápas může potom dopadnout všelijak. Samozřejmě upřímně musím říct, že mi tam pomohly tyčky na začátku. Teď tam to úplně na začátku to přes mě lítalo, prostě hlavičky sem a tam, naštěstí kluci to taky ubránili. Ten poločas si myslím první, že jsme ubránili relativně v pohodě, samozřejmě já jsem tam nějakou práci měl, ale to k tomu patří a jak říkám, prostě když se do toho dostanete, něco chytnete, už třeba co je navíc, tak hned se cítíte líp a prostě jdete tomu i naproti, jo, ale dneska to byl prostě v tom druhém poločase opravdu až trošku extrém. Na konci tou nohou, protože to jsem držel před celé malé vápno a myslím, chytil to tam hlavičkou, ale bych se nepletu, tak to už bylo takové, už i z posledních sil a prostě už to bylo takový vabank zákrok, ale vyšlo to, takže asi ten. Já jsem spíš potom chtěl vědět, kdy končí prodloužení, protože tam měla Slavia asi 4 nebo 5 rohů po sobě a to bylo i závary neskutečné, to tam lítalo z jedné strany na druhou, takže tam jsem spíš už tak se pomaličku díval po rozhodčím, říkám už, jestli už to pískne, ještě ne, ještě rok, ještě to říkám, tak jo, no, tak prostě tak to bylo, ale tak jsem to bral. Je to strašná škoda, protože tam ten první gól jsem se snažil roztáhnout a ta dírka prostě mezi těma nohama je a Dralinger to dal zkušeně prostě po zemi mezi nohy. No, kdyby to napálil, tak třeba mě možná trefí, ale udělal to dobře a tam se k tomu moc prostě, jako chtěl bych to chytit, že to je jasné prostě, ale nevyšlo to, no, nevadí. Diváci byli, musím pochválit, ale i naše, že přijeli, prostě Houček přijel, bylo to super, bylo je slyšet první poločas. Samozřejmě slavěští fanoušci jsou tady doma a velmi mě osobně těší, že přišli prostě na začátku ligy, byť jsme Zlín, třeba pro někoho méně atraktivní soupeř, ale prostě velká pochvala i slavistickým fanouškům, že se vydali na tento zápas a 17 000 je za mě hrozně krásné číslo a nevím, jestli možná, když jsme hráli Evropskou ligu, jestli jich bylo někde víc, v Rusku možná, nebo v Kodani, nevím, teď si nespomenu, ale krásná návštěva a atmosféra super. Pan rozhodčí už mě od asi 10. minuty řekl, ať si pohnu, takže už jsem byl prostě pod tlakem od 10. minuty a říkám, ne, jako ani ne, spíš potom za toho stavu 2-1. Já jsem tam cítil trošku, že kdyby jsme zabrali, že by tam možná mohlo přijít. Všem čestí prostě něco spadnou, tak proto jsem to hnal, jako, ale jinak mě to učil už Kuba Vogas tehdy ve Zlíně, vždycky zdržuju a nevím, prostě já jsem na toto asi, když vedem, jo, tak jako to mi to docvakne, ale takhle, když prostě prohráváme, tak naopak prostě bych chtěl dát ještě gól a ještě to nějak zdramatizovat, ještě prostě zatím mít dokavadě šance, tak zatím mít, tohle to mám. Já když jsem to viděl, prostě některé ty průniky a samozřejmě i Slaví se tam nepovedly nějaké věci v rozehrávce, tak už samozřejmě vycítíte trošku, že jako pojďme, jo, ještě to zmáčknout, ještě prostě dokovat ta šance je, bylo to o gól. Je to, a nemyslím si, že ani tomu nebylo daleko, jestli tam Jouba Drama měl vlastně průnik, kdy to mohl dávat pod sebe, Vuky tam taky co si měl, jestli se nepletu. Jako je to škoda, že mi to nedohrám, tyhle šance a tyhle akce, jo, že to nás jako ne sráží, ne to nechci říct, ale prostě pak musíme mazat 80 metrů dozadu a je to hrozně vysilující. Takže z tohoto pohledu ano, jsem věřil, že by to tam ještě, říkám, i při štěstí nějakém, ale vytvořit si nějaké závary, dostat trošku slávy pod tlak, kdyby to šlo, věřil jsem.